Vedení Prahy 9 avizovalo už na podzim výstavbu nového skateparku ve Vysočanech. Jeho stavba už začala a první skateboardisté se zde projedou už na jaře. Starý skatepark při základní škole Litvínovská 500 je nevyhovující, jednak je přežilý, jednak tam docházelo ke konfliktu mezi mládeží, která chodila vykonávat tyto aktivity, a ostatními sportovci. Stěžovali se na to lidi z těch domů, které na to museli koukat. Takže jsme se rozhodli vytipovat jinou lokalitu. Nový moderně řešený skatepark vyroste přímo pod Vysočanskou estakádou, tedy v místech, kde nemůže rušit okolní obyvatele. V současné době totiž skateboardisté trénují i na místech, které k tomu nejsou primárně určeny. A pokusíme se ve spolupráci třeba s terénními pracovníky nabídnout to širokému okolí dětí a mládeže, které vlastně jezdí na těch skatech i tam, kde by se to nemělo, třeba před bývalou komerční bankou nebo před finančním úřadem, ohrožují tam chodce, a tady to myslím bude naprosto ideální. Součástí skateparku budou kromě dalších akrobatických prvků i dvě velké rampy. Ani jejich stavba se ale neobešla bez problémů. Samozřejmě problém byl při té stavbě, protože tím, že jak ta lokalita je trošičku mimo, tak tady docházelo ke krádežím třeba i těch výdřev, které slouží kvůli betonu, ale zase se to spojuje krásně s dalším naším projektem, kdy, když vidíte tady dole stavební buňku, která vlastně slouží pro spolupracující bezdomovce, a ty budou vykonávat i dozor. V roce 2015 se bude na území hlavního města nacházet už asi 20 skateparků. Tereza Hásová, Televize Praha.